Kdo kde a s kým? Fotbal! Gol, míč, to je rým. Fotbal! Už jde hostů tým. Fotbal! My víme, co s tím. Olé, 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 olé. Vyhrajeme, vyhrajeme. Olé, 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 olé. Vyhrajeme, vyhrajeme. Olé, olé, olé. Jo, jo, pojď do ní! Když ti doplňuje, když můžeš. Stav! Jo, jo! Jo! Ano, Máro, ano, důraz. Daj, daj ruky, daj! Daj, daj! Pojď do ní, pojď do ní! Páka, srovnej, srovnej! Ano, srdci, ano, pravina! Dobře, Páňo! Takže skončilo první domácí utkání krajského přeboru Třepši. Sokol Třebeš prohrál se Tělíchovou jednotou Červený Kostelec 0-4.